Ahoj, vítám vás u nového videa G Suite pro vzdělávání, což je skvělý nástroj na výuku na dálku. Já jsem Matěj, je mi 17 a studuji Gymnázium Vídeňská v Brně. V dnešním videu vám ukážu, jak používat Google Classroom z pohledu studenta. Tak pojďme na to. Tuto obrazovku vidíme pokaždé, když se úspěšně přihlásíme. Přihlašovat se ale musíme pod školním e-mailem, ne tím soukromým. Školní e-mail poznáme tak, že má za zavináčem doménu naší školy. Tento e-mail jsme většinou dostali od našeho vyučujícího. Na této obrazovce vidíme kurzy, do kterých jsme již zapsáni. Abychom se mohli zapsat i do dalších kurzů, klikneme na tady to malé plus v pravém horním rohu. Vybereme Zapsat se do kurzu a zde zadáme krátký kód, který jsme dostali od našeho vyučujícího. A zvolíme Zapsat se. Většinou jde o kombinaci písmen a čísel. Úspěšně jsme se přihlásili do kurzu. Aktuálně před sebou vidíme něco jako nástěnku, akorát se to jmenuje stream. Tady vidíme všechno důležité, oznámení, o nových věcech a také komentáře. Ovšem pozor, tyto komentáře jsou veřejné. Vidí je jak vyučující, tak i ostatní spolužáci. Na tyto komentáře můžeme odpovědět nebo přidat nový. V levé části obrazovky vidíme tabulku nadcházející. V této tabulce vidíme vše důležité, co a kdy máme odevzdat. Velmi se to hodí. V horní části obrazovky vidíme tři tlačítka Stream, to je místo, kde se aktuálně nacházíme, Práce v kurzu a Lidé. V sekci Práce v kurzu vidím materiály, úkoly, testy, zkrátka vše důležité pro naše studium. V pravé části vidíme také termín odevzdání nebo datum, kdy byl tento materiál přidán. Abychom věděli více o daném testu či úkolu, klikneme na úkol a můžeme dát zobrazit úkol. V pravé části obrazovky vidíme dvě tabulky. Vaše práce a soukromé komentáře. Jak správně odevzdat úkol, se podíváme v některým z dalších videí. Soukromé komentáře jsou komentáře pouze mezi mnou a vyučujícím. Nikdo jiný je nevidí. Google Classroom bohužel nenabízí žádný chat. Jediný způsob, jak komunikovat soukromě s učitelem, je buď prostřednictvím těchto soukromých komentářů, nebo e-mailem. Abychom se dostali zpátky do hlavního menu, klikneme v levé části na tři čárky. Otevře se nám menu, ve kterém vidíme kurzy. Na to klikneme a jsme opět v hlavním menu, kdy vidíme všechny kurzy, ve kterých jsme již zapsáni. V tomto menu ovšem máme i další položky, například kalendář. Na to, jak správně používat kalendář, na to se podíváme v některém z dalších videí. Pod kalendářem vidíme kolonku Zapsaná, kde vidíme všechny kurzy, ve kterých jsme přihlášeni. Také se zde nachází kolonka k dokončení. V této sekci vidíme termíny, dokdy máme daný úkol odevzdat. Úplně dole v tomto menu se nachází kolonka Nastavení. V nastavení si můžeme vypnout oznámení na e-mail. Například pokud nechci, abych dostával upozornění ke komentářím, takhle si je můžu vypnout. Pokud například nechci dostávat upozornění z vybraného předmětu, například z češtiny, můžu si je vypnout. A pokud nechci dostávat vůbec žádné oznámení na e-mail, můžu se vypnout jednoduše všechny. Dneska jsme se podívali na to, co to Google Classroom je a zapsali jsme se do kurzu. V dalších videích vám ukážeme například to, jak odevzdávat úkoly. Více informací najdete na webu www.google.cz/proškoly nebo www.google.sk/proškoly. Budeme se na vás těšit i u dalších videí.